Nazdar bazar, já jsem Nugget a vítejte u našeho prvního dílu mod review. Dneska si ukážu takový mod, car mod, mod bude, teda odkaz bude v popisku videa a jdem na to teď. Takže takhle vypadá to auto, já vám ukážu, jak se s tím, jak to vypadá. Položíme ho pravým normálně a nasednem to prostě pravým taky a zmáčkneme C a sem dáme charcoal nebo coal, já vám to především teďka ukážu, takže já si vezmu coal a dám to do toho a jak tady vidíte, tak vám bude tady psat edit fuel a prostě normálně pojedete VASD šipky. To je prostě klasika. Jo, takže já se dostanu, ne, takže je to dobrý mod, mohli bychom na začátku ukázat takový lehký mod, takový malej, až ty pokročilý mody budou až někdy jindy. A jak vidíte, tak je to něco jako loď. Je to něco jako loď, protože když máte takovou tu ruku, když vystoupíte, to je takový ten bug normálně. Takže já si vypnu muziku. OK, a toto jsou crafting, toto jsou, jak se to craftí. OK, takže tohle jsou kola, jak vidíte. To si vezmu. Udělejte 2 kola, abyste mohli udělat vůbec postavit to auto, takže sem hledáte leather, OK, tady já doprostřed iron a vyjde vám tak wheels, kola. Takže a ty wheels dáme sem, ty kola dáme sem a teďka si uděláme to motor, takže jak vidíte, motor se dělá furnace tady, redstone točky vedle toho a sem tady takový pistony a tady redstone a uděláme engine, což je motor. OK, takže a ten motor přidáme sem a jak vidíte můžeme si udělat auto, vezmeme si už coal, aby jsme mohli, teda charcoal, jo, aby jsme to mohli rozjet a jo, takže sem Česku, tady motor a tady dáme do kříže iron a tady vlastně ty kola. Vyjde nám auto a jak vidíte, můžeme jet. Takže toto byl můj takový malej mod review. Doufám, že se vám líbil a děkuju za zhlédnutí, budu dělat další mod review a možná i tutoriál na redstone, jo, takže děkuju za zhlídnutí a loučím se s váma a nazdar bazar v příštích videích.